Zdravím vás ze slunné Kolumbie. Je to úžasně a můj tým, Vichr nad El Morichalem, tady ještě zvedne vítr. Teď jsme jenom malej vánek, ale přijde to. A teď vám ukážu můj tým. Holky, je to na vás. Ahoj, jmenuji se Pavlína, jsem v týmu Suní, Vichr nad El Morichalem. Teprve jenom foukáme, ale za chvilku bude velký vichr. Všechny srdečně zdravím, jmenuji se Renáta a patřím do týmu Soni Hrskové. Právě jsem vystoupila ze své komfortní zóny, ale myslím si, že projekt Maitri za to určitě stojí. Chci být nejenom členem týmu, ale i platným členem týmu. Všichni se mějte krásně a přeji vám, ať se vám daří. Dle klasického není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ahoj, já jsem Janka, jsem za Soničkou Hrstkovou v týme a doufám, že něco zvládnem aj já spravit. Všechny vás zdravím, jmenuji se Jitka Dosoudilová a těším se na obrovský vichr vysazení miliardy nových strop. Ahoj Patriku, náš patrone. Tak tohle je tým Vichr nad El Morichalem, patřím do něj já, Pavla z Ostravska. Chceme tě požádat, abys nás podpořil, protože společně chceme růst a pomoct ti, abys víc zezelenal než jsi. Chceme ozelenit naši planetu, aby byla stále tak krásná a ještě krásnější. Měj se hezky a oslav krásně svůj svátek.